Přesně tak. Domáci! A jsou zde taky nějací domácí fanoušci, tak během jelikož hrajeme finále historicky prvního fotbalového turnaje zde na umělé trávě. Zima! Zima! Pojďme do Rus! Jedem! Pěkně! Pěkně, Suho! Já jsem naučil, že? Celý život na to. Dobrý, Juan! Nevadí. Maričko štrejknul o barák. To se ani neviděla. Nesmí, nesmí, Pajo, nesmí. Dobrý vás dát. Kuši, v klidu. Pojďme na tři. Pomoz si, pomoz si, kuši. No, dívej, to něco je tady, tady. Nádhera, nádhera, kluci! Dobře, Vojta. Dobře, Vojta. Ano, to jeď! Kde je to driver? Je balón. Narýkany. Pěkně. Pěkně. Čovinky, Bigby, pojďme na to! Nestrať, pojď, a dva! Maruško! Maruško! Ne, to je můj! Ne, to je sláva, když hrajíme, třikrát sláva! Co? Já jsem se dělal nejčku! Dělal nejčku! Jo! Děkně, Marpaďo! Ženská, Pojď, pojď se, Čo! Fidu, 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 pěkně Davide, pěkně. Pojď to, ne tak. Pojď to, to bylo daleko, na počtenku jednou. Druhá, druhá, vždy. Hezky! Vidí to i diváci, ze straní. Jo, jdeme tři těch, že jsou tu poprvé. Tady jsou nějací moc to a zaver!
Zaprší a nezaprší. Jenom šťouky. Hele, no. Ještě Peťo. Ještě Peťo, klidu, kovo si, tak. Hej, to už je po druhé. Minu, minu. Hoši, kurva. 2 minuty. Hej, píša, to je dvě, vole, fakt. Já prostě umyslil. Píša, vole, dvě, ne? Já. Hoši, je to jenom hra, ne? Mi prší do piva. Ahoj. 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 Ahoj.